Tak se pojď se mnou podívat. A co dělá pavouk? Ale pavouk neplave. Řekni, pavouk spadl do vody. A řekni, že byl tak veliký, že bychom ho mohli zabít. Co? Tak řekni do kamery. Tati, jdeme do dody a do mají. Že mi řekla, že by byl velký, že bychom ho mohli zabít. Pavouk. Tak tam pojď se mnou se podívat. Pojď se tam pojď se podívat na pavouka. Půjdem? Nekouše. Tak se pojď podívat. Tak tam rozsvíte někdo. Ne, já nechci radši. Čeho se bojíš? Já musím zavolat babičku. Tak pojď, Mikoušku. Ona ho zabije. Pojď se podívat. Ona se nebojí pavouku. Mobílka ho zabije. Pojď. A kdo? A kdo? Ty? Tak běž. Tak pojď se mnou. Ne, zabila babička. Babička. Už je zavolám. Babička. Ne, tak jdi, tak ho jdi zabít. Ne, myslím, ale já jenom na písek. No tak Bojím, a já mám zabiju. Co? Pavouka. Jo. Ty? Tak pojď mi ukázat, pojď. Pavouka. Pojď mi ukázat pavouka, pojď. Pojď mi ukázat, kde je. Je tam opravdický. No pojď. Kde je? Ještě tady chodím do čepice. Že jo. Pauk. Kde je? Tady. Kde? Tamhle je. Čeho jste se báli? No, ahoj. Pojď, já ti ukážu. Blízko. Je tamhle, vidíš jo? Jo? Já se bojím, já jsem vzala. Tak pojď, půjdeme ho zabít, pojď. Já to bojím. No, tak si jen tyčku tady a můžeš ho bouchnout. Ne, to ne. To je moje nová tyčka. Nechte to, buďte humální. Bojím. Tak pojď. On je hodný pavouček. Tak nepůjdeme za pavoučkem. Je to. On nezlobí, on je hodný.
už to tam vyndala? Ho jsem vyndala. To pomoci. Protože ho, zavřem si ho do skleničky a budeme tím strašit. To by bylo dobré. A bojím. A ne. Pustím ale vždycky pavouka, že to je. A co dělá? Pauk. Řekni, že je hodnej. Pauk. A řekni, že je hodnej. Je hodnej. A boucha. Boucha. Bouka, ale kamíne. Tak pojďte jíst, vemte si talířek, každá.